Benešík je zhruba pár hodin v Pardubicích. Jste absolvoval trénink, tiskovou konferenci. Jaké máte své první pocity z angažmá na Východě Čech? No, první pocity, no, ty jsou... Ty se těžko vyjádřují, protože ty události jdou tak strašně rychle za sebou, že myslet na nějaké pocity, přemýšlet o nějakých pocitech, na to ani není čas. Jo, protože to bylo ráno, že jo, ve 4 vstávání, 3hodinová jízda sem, seznámení s realizačním týmem, s týmem, trénink, tisková konference a teď vlastně končí tady tímhletím natáčením pro televizi. Tak si to pojďme všechno shrnout. Vy jste ještě včera byl v Ostravě a jak to vůbec všechno se běhlo časově, protože ty zprávy šly ráz na ráz, končíte ve Vítkovicích, přicházíte do Pardubic, ale předpokládám, že asi takhle minutu po minutě to nebylo. Tak pro mě konkrétně to znamenalo ve Vítkovicích v 11 hodin dopoledne plus minus oznámení o ukončení spolupráce a v podstatě za... Přesně časově vám to neřeknu, protože jsem se nedíval na hodinky, ale chvíli na to jste telefon z Pardubic o nabídce ke spolupráci a práci v Pardubicích. Váhal jste vůbec nad nabídkou Pardubic? Ne, určitě v žádném případě jsem neváhal. Akorát, že jako neváhal, sešlo se prostě najednou, že chvíli prostě jste bez práce a najednou máte tuhle tu nabídku a teď se vám tohleto sejde, plno věcí se vám honí v hlavě, tak nejde říct váhání, ale takový nějaký ten guláš v hlavě prostě chvíli byl, ale že jo, rychle zpamatování z toho a jenom si uvědomění, co to jsou hokejové Pardubice, tak hnedka velice rychle prostě vyvolalo souhlas a prostě přijetí tady téhleté nabídky. Co jsou hokejové Pardubice pro Mojmíra Teličíka, který s Pardubicemi dvakrát válčil v playoff? V roce 2011 jste byl úspěšný, na úkor Pardubic jste postoupil s Vítkovicemi do finále. V loni to dopadlo přesně obráceně, přestože ještě půl minuty do konce utkání, respektive do konce třetí třetiny, jste po postupu do semifinále sahali vy. Pro mě hokejové Pardubice se prostě prezentují se svojí historií, svými úspěchy, ať už prostě v době minulejší, anebo i současné fanouškovské zázemí, ta divácká návštěvnost, ale zároveň taky ta divácká i prostě fanouškovská náročnost, to jsou pro mě hokejové Pardubice. Je to tradiční otázka, přesto si ji položím. Berete Pardubice jako řekněme novou osvěžující výzvu ve své hokejové kariéře na postu trenéra? Osvěžující výzvu, ne, beru to, že jako velkou výzvu, jako že to je pro trenéra, jako pro mě osobně velká čest mít možnost prostě tady pracovat a samozřejmě za ohromný závazek k té tradici, k těm divákům, k vedení, k tomu prostě k celým Pardubicím. Když ještě vzpomenu na obě série v play-off, byly poměrně vyhrocené, ale pamatuju si, že i vy, i váš předchůdce Pavel Hynek, jste vždycky si drželi takový ten odstup a takovou slušnost. I na pozápasových tiskových konferencích nikdy jste se nepouštěli do velkých vyjádření. Vrali se vám Pardubice v tomhle pod kůži, že vlastně Vítkovice s nimi hráli poslední 3 série play-off, že tyhle dva týmy se opravdu často potkávali nad rámec základní části? Tak. Samozřejmě, protože těch zápasů bylo opravdu nejvíce a už vlastně, když letos jsme se potkávali poprvé, tak jsem takhle, když před zápasem jo, není, se hráči připravují na rozcvičení, tak člověk přemýšlí o různých věcech a já jsem si zrovna začal, nebo jsem si spočítal, kolik zápasů za ty 2 roky jsme vzájemně spolu sehráli, že jo, a to číslo je prostě 22, nebo v té době bylo 22, což je prostě strašný kus, strašně hodin, strašně prostě množství těch zápasů a těch situací, takže to samozřejmě máte v sobě, zvláště když to byly ještě zápasy playoff, semifinále, že jo, to je prostě to máte dlouho pod kůží. Ještě nedávno jste hledal slabiny v pardubickém týmu, abyste skrze ně je porazil, teď naopak se musíte snažit ty slabiny odbourat. Už máte, řekněme, nějaké první myšlenky, na čem bude potřeba v těch nejbližších dnech v týmu nejvíce zapracovat? Tak
už jsme něco tady prokonzultovali a jako přesně já úplně konkrétně, protože že jo, my jsme se potkali jako soupeři, ale už je to přece jenom nějakých pár dnů zpátky a zas úplně takhle, abych si vzpomenul a abych si promítl, samozřejmě, když si jenom takhle člověk prostě vzpomene na divoký výsledek 6-9, že jo, 9 gólů doma, tak vás určitě hnedka napadne, že může být problém prostě v obranné hře, že asi tam teda bude i v té obranné hře, ale jako úplně jasno v tomhletom přesně nemám. Dneska jste absolvovali s mužstvem trénink, vy jste ho nazval, řekněme, jako rekondiční po té dvoudenní přestávce, zítra hnedka dvě fáze. Jaké máte další plány s týmem na zapracování sebe do týmu, abyste, řekněme, hráče co nejlépe poznal a řekněme, aby hráči si navykli na váš režim, který budete vyžadovat? No tak to prostě to bude, že budeme co nejvíce takhle spolu a ono vlastně jde to jenom před tréninkem, při tréninku, že jo, na tréninku a takhle to jinak nejde jinak implantovat, jakože bych jim rozdal nějaké svoje rodinné album nebo DVD a ještě se na mě dívali odpoledne, aby si mohli zvyknout na moji řeč nebo vlastně na můj obličej. Já myslím, že to bude úplně stačit a že to velice rychle zvládneme. Další extraligový zápas hrají Pardubice v uvozovkách až za týden, kdy doma přivítají Karlovy Vary, ale vás ještě předtím čeká utkání ve švýcarském Friburgu. Tím, že budete s týmem cesta a všechno, je to takový ideální start do toho vašeho angažmá, že sám od sebe poznáte tým asi nejrychleji a nejlépe, jak to půjde? Tak, nevím, jestli to je ideální, ale tak to prostě je a vůbec jinak se o tom ani nedá. Jestli to bude ideální, to poznáme až za ten týden, jestli to prostě bylo k něčemu, já věřím, že jo, a prostě je to tak, že takhle už je to dávno naplánováno, nebo takhle to je a určitě tím množstvím toho stráveného času bude příležitost i k nějakým pohovorům, rozhovorům, i prostě k nějaké takové společné činnosti, která by v případě, že by ten zájezd nebyl, že jo, tak by nebyla asi v takovém rozsahu. Poslední věc, budete žádat nějaké posílení nebo doplnění týmu na určitých pozicích, které máte třeba vytipované? Jako říkat to v této chvíli nějak konkrétně, to určitě poměrně můžete chtít, protože jsem tady pár hodin a ještě takové konzultace, ještě takové prostě rozhovory hlavně se svým spolupracovníkem prostě nebyl čas, aby proběhly, ale určitě můžu ujistit všechny, že pokud prostě takhle budeme přemýšlet, tak s tím bude fanouškovská obec co nejdříve seznámena. Fanouškovská obec se zajímala i o to, že vlastně u týmu zůstává Ladislav Lubina. Vy jste spolupracovali v Kometě Brno, takže předpokládám, že i pro vás to je pozitivní informace v tom, že vlastně Ladislav zná ten tým, že i vám by to mohlo pomoct si rychleji se s tím týmem seznámit. Určitě, že bude pro mě jako určitě příznivější využít ty jeho znalosti, protože s tím týmem je a já znám ty jeho názory hokejové, že jo, i z té spolupráce z Brna, takže určitě to je v té první chvíli velké plus. Už víte, jak budete mít rozdělené role, nebo to si teprve musí všechno sednout? No já to v hlavě mám, jak by to mělo být, myslím si, že tam se stačí podívat, jak jsem spolupracoval ve Vítkovicích se svým asistentem, takže tam si myslím, že by to mohlo být stejné, protože si myslím, že to tak je nejlepší, ale ještě jsme se o tom nebavili a takže nemůžu odpovídat za kolegu. Já můžu říct, jak bych si to já představoval, jak bych si myslel, že by to bylo dobré.